Přeji vám hezký večer a vítám vás u posledního lednového pořadu Kraj zblízka. V první reportáži si řekneme, co to znamená být společensky odpovědnou společností. Certifikát nyní získal i úřad Olomouckého kraje. V letošním roce bude náš kraj hostit olympijské hry dětí a mládeže. Slavnostní zahájení se uskuteční v Olomouci na Andrově stadionu. Symbolem olympiády se stal maskot Orel, kterému teď bylo vybráno jméno Olda. Pokud se chcete do organizace akce zapojit i vy, můžete v roli dobrovolníka. Olomoucký kraj je společensky odpovědný úřad. Potvrzuje to certifikát, který mu byl udělen. Vychází z činností i aktivit, které vyvíjí ve čtyřech základních oblastech. Ekonomické, sociální, environmentální a v péči o zaměstnance. Péče o životní prostředí, šetření energií, transparentnost, kvalita služeb nebo třeba podpora dobrovolnictví. Tyto a další aspekty se zohledňují, když chce být firma nebo organizace společensky odpovědná a získat na to jako potvrzení i certifikát. Společenská odpovědnost v tom pojetí standardů, které jsou dány, tak je vlastně soubor aktivit, které nejsou dány žádnou právní normou. Je to vyloženě, nebo jsou to aktivity, které se vykonávají nad rámec těch běžných činností, nad rámec poslání krajského úřadu. Jsou to veškeré aktivity, které děláme dobrovolně a je to hlavně v těch čtyřech základních pilířích, a to je oblast ekonomická, sociální, péče o zaměstnance a environmentální. A jsou to ty veškeré aktivity, které svým způsobem mají vliv na zvyšování kvality života občanů v tom regionu, v té oblasti, ve které ta organizace působí. To, čeho já si třeba nejvíc vážím, tak spadá do oblasti dobrovolnictví, kde naši zaměstnanci naprosto bez jakéhokoliv ponoukání chodí pomáhat třeba do ústavu sociální péče. Možná mohu zmínit pomoc z zoologické zahrady na Svatém kopečku. V oblasti ekonomické tam si myslím, že máme velké aktivity, a to hlavní je elektronizace některých agend krajského úřadu, které určitě občané nějakým způsobem ocení, když žádají třeba o dotace. Kromě už zavedeného třídění odpadů hodlá krajský úřad posilovat environmentální chování u svých pracovníků. Chceme tady tyto aktivity dále rozšiřovat a nabídnout víc těch separačních nádob, ale je to také o nějaké takové té ekologické výchově, o nějakém takovém tom standardu, který už se stane takovým jako přirozeným pro každého zaměstnance, aby vlastně podle něj postupoval a taktéž jednal. Úřad také třeba podporuje akci Do práce na kole. Co se týká péče o zaměstnance, pro jejich děti také pořádá příměstské tábory. Co 2 roky ověřujeme spokojenost zaměstnanců dotazníkovým šetřením, kde vlastně zaměstnanci mají možnost se jakkoliv vyjádřit, ať už k jednotlivým činnostem, nebo co je tady trápí, tak aby zaměstnanci byli spokojení, protože říkáme, že spokojený zaměstnanec vykonává kvalitnější práci. A my jsme třeba ani netušili, které všechny činnosti, aktivity zaměstnanci nebo i ty odbory vykonávají. Takže my jsme je teď vlastně jakýmsi způsobem zastřešili a snažíme se rozšiřovat ten okruh těch, kteří by se zapojili. Naším cílem je nějakým způsobem to uchopit systémově, vlastně nabídnout jim i tu možnost se nějakým způsobem zapojit do těch aktivit, více to propagovat, tak aby měli zaměstnanci možnost vůbec se dozvědět o těch aktivitách a vlastně také se zapojit. Maskot olympijských her dětí a mládeže v Olomouckém kraji dostal jméno Olda. Vzešlo z ankety, kterou před časem vyhlásilo hejtmanství. Na Oldovi se shodly hned 3 autorky a maskot v podobě orla teď hledá dobrovolníky, kteří pomohou s organizací letních olympijských her. Konat se budou letos v červnu. Orel Olda, maskot olympiády dětí a mládeže, byl osobně přítomen, když zástupce hejtmanství předával úspěšným autorkám jeho jména dárkové balíčky. Měli jsme 69, nebo pozbírali jsme celkem 69 návrhů. Ten vítězný název a to vítězné jméno Olda se sešlo od 3 navrhovatelů. Všechny 3 jsou ženy, 2 dnes byly přítomny tomu předání. Když jsem si přečetla zadání, tak dá se říct, že během vteřinky mě to napadlo. Sepnulo mi to, že se jedná o olympiádu dětí, že se akce uskuteční v Olomouckém kraji. Protože mě to na první pohled zaujalo, ten maskot,
který vlastně má charakterizovat tu olympiádu. A už jen, když jsem se podívala na toho orla, tak mě prostě napadlo Olda. Nevím proč, Oldřich, Olda. A ještě mi to dávalo spojitost právě s olympiádou. Olda, my tam vidíme tu symboliku, že v tom jméně je zahrnuta olympiáda dětí a mládeže, tak Olomoucký kraj, a myslím si, že to je správně a dobře vybrané jméno maskota a věřím, že mu bude dělat čest. Jméno výborný, můžeme poděkovat paní, že mi vybrala takové krásné jméno. Pořadatelé teď hledají 150 dobrovolníků, kteří jim pomohou s organizací akce. Přihlásit se mohou na webových stránkách olympiády. To jsou lidé, kteří se budou spolupodílet ne na sportovišti, ale možná i při organizaci přepravování těch sportovců, a také určitě lidé, kteří budou mít oděv maskota a budou dneska už maskota s jménem Olda prezentovat na těch sportovištích. Letní olympiáda dětí a mládeže je republiková soutěž krajských reprezentací, určená sportovcům od 12 do 16 let. Uskuteční se na konci června tohoto roku. Ta akce má nahlášeno přes 4 000 účastníků. Jedná se o soupeření ve 20 sportech na 34 sportovištích. Ty města, kde se olympiáda bude konat, je to Olomouc, Přerov, Prostějov, Velká Bystřice, Kojetín. Zahájení bude v Olomouci na Andrově stadionu. Myslím si, že bude velmi důstojné.